Čau. Čau. Takže platíte s kartama. Počkejte. Takže platíte s kartama, nebo s čím? Hotově. 2 eura, jo, prosím vás. Takže to auto musí stát na té druhé straně. Musíte to dát tamhle, to bychom se nedovolili. Dejte to stranou, pánové, nezlobte se, dejte to auto na stranu. No, tak, No, já můžu jít kam chci už. Teď můžu jít kam chci. Teď bych jel třeba i do Brazílie. a chvak graješ. Kaskere kalakudera. Co? Keci pari prima. Sau se cricicino măvri. O, kaskere kalasas. Kaskere sas. Kaskere, Ignac. Já vez, kala tu je nějaká bracho. Tak. Kluci žerte, pak už nezastavíme. Až tam. Já nemám hlad. Nechaj nám ty lísky a já jsem Já vám piči. říkal, ale nenechávejte mě k tomu, pánové. Já vám Jako, to ty říkal. řízky jsou super. Nenechávejte mě k Já tomu. mám rád silný řízky. Dáme kudela. Stará